střední škola Hamilton. Vybuchla laborka a zrušili vám text. A našla si aplikaci, která skopíruje podpis tvý mámy. Mořská čarodějnice ti sebrala hlas za lidský nohy, tak jo, musíš mi pomoct. Přihlásila jsem se do soutěže za Austria a foť. A už jsou jen tři finalisti. Asi mezi nima? Tak super, jinak by ta hra s hádáním byla fakt ztráta času. Jsem na tebe tak hrdá. Díky. To je paráda, ty jsi skvělá fotografka. Už teď vím, že určitě vyhraješ, ty to dáš, na to máš. A poslala jsem tam tvou fotku. To nedáš, dost to pro nevyhraješ. Co to tady povídáš? Mariso, neexistuje moje dobrá fotka, jasný? Já nejsem fotogenická. Na životu ujde, ale na fotkách jsem... A ty teď nevyhraješ a můžu za to já. To jsem já? Mm-hmm. Páni, spletla jsem se, nejsi skvělá. Holka, ty umíš zázraky. Tajný život Casey. Vítězná fotka. Tati, chápeš to, že Marisa patří mezi tři nejlepší mladý fotografy v celý zemi? Losos? Kdy jsme měli lososa? Bude to rok. Dělal si lososa a říkal, netěším se, až budu čistit grill. A pořád se netěším. Řekni mámě, že ke dni otců chci novej grill. No a loni byla vítězná fotka v časopisech i na billboardech. Dali ji i na lavičky na zastávkách. Umíš si představit, že celé město bude sedět na mý hlavě? Ne, to si představit neumím. Teda umím, ale nechci. Tati, ale Marisa je fakt dobrá a mohla by vyhrát. Třeba vyhraje, ale nevyhraje s tvojí fotkou. Ale ne, neboj, nevypadám tam. Casey, nemůžeme riskovat, že tvou fotku někdo uvidí. Je to pro tebe nový, ale jsi špionka, chápeš? To doufám, jinak jsem jenom holka s laserovým dělem a šplhací kotvou. Já to myslím vážně. Pamatuješ, jak jsi zabránila těm dvěma, aby ukradli tajnou složku? To jo, mm-hmm. Pamatuješ, jak jsi mě tak hale? Aha, zase tak hale. Jasně. A pěkně dlouze je. Jo, a pamatuješ, jak jeden z nich pak víčel? Teď někde chodí a říká si, kdyby se mi dostala do rukou ta holka, co nám překazila, mi si tabilitovala. Ale vůbec netuším, kdo to je. No nic, radši to pustím z hlavy a půjdu na autobus. Tak moment, ta hlava, na který sedím, vypadá povědomně. Halo, zaostři a foť. A kdo to fotil? Vítězná fotografko, kdo je ta holka? Tvá kámoška a bydlí v Melby Lane 35? Promiň, Casey, nejdřív se musíme podívat, kdo to zvoní.